Hezký den, přátelé! Dnes mám pro vás krátký úryvek polského jasnovice Krištofa Jackovského a bude to takový úryvek jeho krátké vize o Evropě v roce 2027 až 2028. Tak tedy, pan Jackovský, já to risknu. Nebude to konflikt typu útočného stylu. Kde všichni na sebe nějakou dobu útočí a pak to skončí. Mám pocit, že až to začne, budou se dít různé události, které se stanou. A pak to utichne a něco se bude dít znovu a zase utichne, bude to takové roztříštěné. Vážné události se budou dít v Evropě. A co je zajímavé, ty nejzávažnější budou tři. A stanou se ve středu Evropy. Ano, tři, ale to se stane kolem roku 27 až 28. Snažím se vidět z ptačí perspektivy Polsko, Slovensko, Českou republiku. Na mapě je to všechno rozmazané, jako by zmizely hranice. Nic se nestane v Rakousku a Švýcarsku. Ale nebude to náhoda to ne. Tam se nic nestane. Ale Francie a země Beneluxu, ty tři největší útoky budou tam. Mohou to být tři velké útoky ze vzduchu. Je to divné. Polsko, Slovensko a Česká republika. Nejsou tam žádné hranice. Hranice mám rozmazané. Řekl bych, že některé východní země mohou být obsazeny z východní strany a tam dále budou útoky.